OK, takže čau lidi, já jsem Palmex Gamer a vítejte u nového videa. Dneska tady máme hru jménem The Intruder, nebo jako prostě je to hororovka, já nevím moc dobře, jak se to vyslovuje. A mám tu se mnou kámošku. Čauky. A máme mapu The House a už se nám to tu odpočívá, takže 3, 2, 1. Tak, zvolíme si mod, dáme si easy, protože jsme nubíci a nechápeme to. Jako trošku jo, ale ne moc. Tak, načti se, dáme si easy, nebo hard, dáme easy nebo hard. Jak chceš. Tak dáme easy. Zatím. Okay. Když tak natočíme druhý díl a dáme hard. Pak možná i nightmare. Bla. Kdyby někoho zajímalo, tak tady to anxiety znamená jako úzkost, jako že když se nebudeme koukat na kamery a nebudeme vlastně vědět, kde ty monstra jsou. To jsou ty intruderové, nebudeme vědět, kde jsou, tak vlastně jako budeme v úzkosti, nebo já nevím, jak líp to mám říct. A když se podíváme na ty kamery, tak vlastně jsme v pohodě. Jo, vidím. A to awareness znamená jako jak dobře o nás ví, nebo jestli o nás vůbec ví. OK, tak schválně, kde? Najdice už není. 3 taky ne, 4. 4, mám pocit, že je takhle tady. Akorát ho asi někdo nevidí, moc dobře tam vidět není. Hej, je tady. Jo, nevidím. Do prčic. Na to je. Jinak ten mobil to vždycky jako on to slyší a teď když jsem ho vypnu. Cože? Jdeme. Aha. Tak, nehejbat, nebo nás najde. Ne, mě stoupá ta úzkost, do prčic. Kde je? Netuším, ale... Už je tady. Takže se Ne, teď ťukal. Jo, teď otevřel dveře. Hele, on má zase tvůj skin. Do prčic, já mám úzkost na 56%. Já 54. No, já 60. Ale dobrý, neví o nás. Hej, už odešel. Teď někdy nám pravděpodobně vypadnou pojistky, takže je nahodíš ty, protože já to prej neumím. Hej, 2, je zas na 2. Proč to nejde dolů? Co nejde dolů? No to anxiety. Netuším. Kontroluj ty kamery. Furt 2. Už ne 2. Už je to... Do prčic. Tak jdi to nahodit ty pojistky. Hej, ale mně to nikdy nešlo, jak to? 2, ne, 1. To je nejdál od nás, protože tady je to U a to jsme vlastně my, takže tady ta místnost jsme my, takže ta 6, 7, když to budou tam, tak asi se musíme jít schovat, no. 9, fakt? Aha. Jo, ahoj. No máš krásný zoubky, vůbec ne křivý, možná by se měl pořídit rovnátka. Jo, no 3 už ne, už něco jiného. 6. Ne, 7. Aha, poplach.
Tak, snad přežijeme druhý den. No, druhý den, prostě. Teď budeme sticha. Teď budeme sticha, schválně, jestli bude ťukat. Už je asi tady, co? Jo, už je tu. Už slyším, jak šeptá. Ahoj, jo, no tak teď má ten pravý ksichtík, ahoj. No. Hej, mám otevřít? Nehybej se, OK. Ne, ale my se můžeme hejbat. On si nás nevšímá. Vidíš dole to avare ss? On si nás nevšímá, my se můžeme hejbat. Teď nám zase někdo bude volat. Nevím, kdo nás fototravuje, ale zase nám někdo bude volat. Hej, kde je? Jdu na to. Jo. Jo, dvojka. Furt dvojka, ale já slyším, jako kdyby byl tady. A dvojka už ne. Trojka taky ne, devítka ne, šestka ne. Počkej, co? Šestka, jo. Jednička. Proč má jedno oko větší než to druhý? Beru. OK. Ne, kámo, do prčic. Trojka. To je ještě v pohodě. Jo, nazdar. Trojka už ne. Šestka, ale blízko. Mega blízko. A už je tu. Nazdar, on má za svůj skin. Kamo? Ty voko, proč zase já? Můj skin tam zatím nebyl ani jednou. Vemeš to? Kámo, ale já mám hrozně velkou anxiety. Úzkost, no. Dvojka. A on je tady jenom jeden vždycky? No, zatím jo. Myslíš si, že to budou i dva? Děkuji. Hej, na dvojce už není. Je na jedničce. Ne, na jedničce už taky není. Mám to. Dobrý. Ještě půl kamery. Hej, trojka. Zatím ani jednou nebyl na sedmičce. Jo, šestka. Teď nám začne zvonit. Až se zaklepá. Tak to klouzne. Do prčic! Ne, on je tu. Hej, tady je moje místo. Hej, já tam jdu. OK.
Nenašel nás, ne? Your escort but the intruder emission on the loose. Vyhráli jsme! Dobrý. Jo, dali jsme to. OK, takže rozhodně odebírejte, lajkujte a zatím čau.